Pan Pavel je vozíčkář, do Prahy dojíždí svým autem. Vůz používá denně a tak dobře ví, jak složité je v Praze zaparkovat. Najít parkovací místo je stále těžší, že? A pro nás, kdy my potřebujeme větší prostor na to parkování díky manipulaci s vozíkem, tak je to složitější. Nově mu teď může pomoci mapa přístupnosti, kterou město nechalo rozšířit o parkovací stání pro držitele průkazu ZTP. Pomocí mapy si může například na mobilu všechna místa zobrazit, pomůže mu ale také s orientací ve městě. Jsou tam ty základní věci, co mají městské budovy, jako úřady, městské úřady, co tam mají muzea, co tam jsou bezbariérové zastávky, bezbariérové stanice metra a jakým způsobem teda se tam lze nebo nelze dostat. Mapu nechá město během roku postupně doplňovat o další důležité informace, například o přístupu k parkovacímu místu, a uživatelé budou mít k dispozici také fotodokumentaci jednotlivých míst. Pan Pavel mapu přístupnosti doposud neznal, plánuje ji ale do budoucna využívat. Vím, že to parkovací místo je dlouhý, široký, že se tam vejdu, že potom můžu jít do té instituce třeba, kde je výtah, kde mě pomůže, že jsou tam schody, že si mám dát pozor nebo si vzít nějakou pomoc. Každý zmapovaný objekt na mapě je zároveň opatřen piktogramem, který ukazuje sklon a povrch vozovky, komunikace nebo prostranství. Mapa je rozdělena do tří kategorií přístupnosti podle náročnosti. Město informace doplňuje na základě žádosti Komise pro pěší a bezbariérovost. Jejíž členy jsou také spolky zastupující zdravotně znevýhodněné obyvatele Prahy. Jan Varga, Televize Praha.